Zahájeno na poprvé. Domácí nepodařilo první útok, Kazovu vedou 1-0. Tak souboj běží na síti, tentokrát už pěknější Martin Spilka. Zablokoval útok Honzy Lankého a porovnává stát na 1-1. Tak se složitou situaci si tentokrát Martin Spilka poradil. Blokuje další pokus Varsíka. Celá končíce víme Jurík 2-1. Pro tentokrát úspěšnější hostující kapitán a stav prvního setu 2-2. Martinovi Spilkovi se podařilo prostřelit karlovarskou branu a domácí tým se ujímá vedení 3-2. Martin Spilka nám předvedl patovou smeč a Čelákovice budou 4-3. Pro tentokrát úspěšní hosté a sníží se, pardon. Rovnávají na 4-4. Radečka první narýsoval svůj přihrávku, šanci pro Martina Spilku, který mu to proměnil a Čelákovi se vedou 5-4. Přestože se Honzovi Lankému nepodařilo úplně ideálně zakončit. Míč už nezasáhl do hry. Další se jako Šírek, protože jim stav 5-5. A Martin Spilka drží svůj úspěšnost na útoku a opět překlápí vedení pro Čelákovice 6-5. Přestože domácí snaha byla nezměrná v obraně, tak se mi trochu to podařilo a máme tu opět remízu 6-5. Zakončení znovu Martina Spilky tentokrát nenašlo soupeřovo hřiště a
Na Karlově a Rysovi mají vedení 4-6. Doma tím proměňuje tu útok projektu zvěnou Hejmarky a Flechače. Znamená první do Pročelákovice. Zápětí dotek sítě hostujícího kapitána. Máme tu remízový stav 8-8. A opět timeout, tentokrát v podání hostů. Koncovky prvního setu druhého trojice. Sestava se dokázala vyhrabat složitá situace v prvním setu a vyhrála, tak přejme si, aby tak bylo i následně v druhém setu. Jana Vankého našel blok Martina Spilky a
třeba jedou 2-1. Star play, chování domácího borce. Tam druhé se tu je 2-2. Tentokrát Martin Plekač nevyšel směr z blížního smečeře a Karlovy Vary proměňují útok a vedou v druhém setu 3-2. Kapitán vypustuje třetí bod pro domácí sestavu. Hoce nestratovali servis Radka Šafra. Máme tu ani 2-4. Se poradil v složité obrané situaci. Tak viděli jsme zajímavou výměnu. Nyní finálový zvolen na těch prokladovačků tým a tento výměn. Kapitán Martin Plekač úspěšný a stav druhého setu je 5-5. Trošku podražená reakce hostujícího kapitána. Na neproměněný útok. Na to druhé se hostujícími hráči nepovedlo. Je to tak příjemné vedení pro domácí tým 7-5. Máme tu opět timeout karlovarského týmu. Vidíme, co trenéři poradili svým postavám a budeme ještě kontosti druhého postu. Thank you.
tentokrát měl domácí složité vybraně. Stanovy na vysvíži na sektoru. Souboji v horních patrech, tentokrát je z něho léto pro hospějšího kapitána. Máme tu opět remízu, 7-7. Druhý set, utkání druhý stroj. Tak aby zvládli i koncovku druhého setu. Vedou na kalovní vary